Vážení přátelé, skvělé, vítejte, já jsem Kubert a dneska si plním rest. Takový malý domácí úkol. Já jsem začal se skupkama v roce 2012. Přijal jsem pozvání skupiny do tmových her a měla se hrát hra Relic. Načež jsem tam přišel, nic jsem o tom nevěděl, v životě jsem žádnou hru nehrál, kromě Člověče nezlob se. A ptal jsem se, no a co to je za hru, jak se hraje? A tenkrát ještě mladý Petr Čásla z Diskofobie, toho určitě znáte, takový ten milý pán, mi řekl v klidu, to je úplně stejný jako Talisman. A já jen tak jako pokyboval, jasně. A viděl jsem, že jsem vlastně asi na úplně špatném místě. A tak tu teď stojím, 8 let poté, s nožíkem v ruce a s krabicí Talismanu před sebou, abych se konečně dozvěděl, co to ten Talisman je. A takhle před vašma očma ho rozeberu. Já jsem vlastně teď zrovna zjistil, že v té krabici je díra. Nebo teda ne v té krabici, zapať mám vůdu, dost bylo děl v krabicích. Že ta folie je tak natržená, takže já vlastně ani tu kudličku nepotřebuju. Tak, jsem to toho strhal a můžeme se podívat dovnitř. Jako vážně, pokud nevíte, co to hra Talisman, je to stará hra. A ta krabice, kterou tady vidíte, je vlastně revidovanou čtvrtou edicí. Já vám nebudu říkat o první edici, o druhé edici, o třetí edici, o čtvrté edici. Máme tady čtvrtou, pojďme se zaměřit na ní. Je to edice, která teď vychází od Rex her. Vy jste tu samou edici předtím mohli vidět ještě od Blackfire, když ještě ten svět vlastně vlastnilo FFG, než o tu licenci přišlo. Teď má Pegasus Spiel. A v češtině Talisman ještě předtím vyšel od Altaru. Takže revidovaná čtvrtá edice a třetí edice v češtině od třetího vydavatele. Tady, Talisman. Je to teda, řekněme, mechanicky stará hra, ale je to jedna z takových těch stálic, taková ta klasika. Je to hra pro 2 až pro 6 hráčů na hodinku a půl až 2 hodinky. Ten čas u téhle hry bude problém, ale to se vychytá. 12 plus, já to zkusím na podstatně mladších dětech. Vidíte tady už nějaký fantazy za zasazení, draci, trpaslíci, figurky, žáby, to je všechno to, co máme rádi, co známe, podíváme se dovnitř. Toto je unboxing, já na vás potom vychrlím i nějaký dojmy určitě, takže nebudu zabředávat do velkých detailů o tom, jak se ta hra hraje, pouze vám ukážu, co na vás vykoukne tady v té krabici, sám jsem zvědavý. Tak, na vrchu pravidla. Ty mají nějakých 24 stránek, tady krásné procesní schéma, koukejte, to by se líbilo u nás v práci. Tak, 23, 24, jak jsem si přesně typnul, tak to přesně je. Jakoby to udělali přesně podle toho mého zadání, 24. Je tam spoustu obrázků, ta hra je jako mechanicky starší, takže i třeba ta struta těch pravidel, dneska už si ty pravidla možná píšou trošku jinak, ale myslím si, že to je všechno absolutně v pohodě, je to jednoduchý, o moc nejde, je to takový klasický zjednodušený Dungeons & Dragons, že vás to hodí na mapu, vy máte hrdinu, snažíte se levelit, získávat předměty, porážíte monstra, nepřátele, snažíte se nestat se žábou a putujete do středu do nějakého temného údolí, kde je zrovna ta koruna a kdo ji první získá, ten jakože vyhraje. Když to hodně zjednoduším, tak. Tady jsou nějaký mince osudu, žetony obou strany, ale pro účely té základní hry je to jedno, na jaké jsou straně. To třeba nějaké rozšíření má nějakou funkci. No, jak říkám, já nevím, já o té hře nevím vůbec nic. Já jsem si ji takhle jako pořídil, abych splnil rest. Protože kdo nehrál Talisman, jakoby nebyl a já chci být. To je určitě nějaký filozofický směr, chci být, nechci být. Tak a já chci být, když ten hlad nějaký velký. Já jsem podcenil rozměry stolu, teda spíš rozměry asi toho zoomu, toho mého nahrávacího zařízení, takže ho trošku přenastavím. Tak snad lepší. Jednou takovou charakteristikou hry Talisman jsou tyto prstence. Vy začínáte to vnějším prstenci, tam jsou řekněme jednodušší střetnutí, je to prostředí, které je pro vás, abyste se vylevelili, sehnali si určitý vybavení a porážili jednoduchá monstra. A pak tam jsou určitý jakoby průchody, schůdky, které vás vedou do toho
prostředního prstence, ten už jako trochu tuší, nabízí větší výzvy a je pro takové už otrlejší hrdiny. No a ti nejlepší z nejlepších se nakonec dostanou i sem do toho zakázaného údolí, které má nějaké krásné fantasy jméno, které si nepamatuju, to si doplním. A kdo se tam dostane a tady projde vlastně celým tím prostředkem a dostane se až dovnitř, získá korunu, tak ten se stane pánem celého království a získá sílu pradávného čaroděje, který řekl, že teprve ten, kdo najde odvahu a vydá se pro tu korunu, tak ten je hoden toho vládnout tomu království. Co v té krabici najdeme? Vyndal jsem ten pitlíček s takovýma kuželama pro každého hráče. Tu kužily ve... Já jsem blbec. To nejsou jako pro každého hráče, to jsou tři vlastnosti. Je tu síla, je tu vůle a je tu zdraví, je tu život. Takže každý hráč má tyhle značky podle toho, kolik má, jakou má hodnotu nějakých těch schopností. Jsou tam malý kužely, ty jsou jako za jedna, velký kužely jsou za pět. Asi netřeba nějaký se rozebírat. Pryč s tím. Kostky D6. To je takový zlo, který pronásleduje tuto hru a to jsou ty kostky a mechanismus roll and move. Vy jste někdy na tom prstenci, hodíte si kostkou a podle toho, co padne, tak se posunete. A vaše volba je, jestli budete jedním směrem nebo druhým směrem, takže si vybíráte mezi dvěma špatnýma volbama, ale tak aspoň máte něco na výběr. No a to, co se pak stane, vždycky podle toho, kam kde skončíte, tak se řeší nějaký střetnutí. Tak. Takže tam máte 6 kostek, kde je 6, místo jedničky mají takový speciální symbol. Takže sice jste hodili hrozně špatně, ale aspoň máte hezký obrázek. Tak. Co tu máme dál? Oni jako i střety se tady řeší kostkama, jo. Ta hra je plná náhody. Ale to nevadí. To jsou figurky, ty máte rádi, ty necháme nakonec. Tady jsou karty, ty nemám já rád při natáčení unboxingu, tak s tím můžeme teďkon začít. Ta verze od Rexher se nijak neliší od té hry, která byla od Blackfyru, nějak zásadní, nějaký drobný úpravy tam možná jsou, jako, ale termínově pravidlo je stejný, takže je to i plně kompatibilní s rozšířeními, které vyšly od Blackfyru a měly být i další rozšíření, uvidíme, takže to jsou kartičky, já vám je ukážu, zazumuju to, abyste lépe viděli. Tak, něco jsem zaostřil, doufám, že to bude vidět, to jsou kartičky, to jsou kouzla. Ne, to jsou karty, jasně, čtyři talismany. Oni jsou podobní, tak ty karty ze zadu. Talisman, pouze kdo vlastní talisman může vstoupit do toho nejtěžší, do té nejtěžší úrovně, do toho nejtěžšího patra toho herního plánu. Takže ten musíte získat, než tam vstoupíte. Tak, pak to jsou tyhle ty karty, to jsou karty. Tak pokud to já správně chápu, tak vy máte postavu a ta postava je buď to prostě dobrák, nebo je špatňák, kladný hrdina, záporný hrdina. No a vy můžete se v průběhu hry změnit a to si právě značíte těma dle kartama, že jste se změnil na dobráka, zde, tady je to ostrý, a nebo že jste se změnil na špatňáka, takže to je tady ty karty, to ostřeně šílený, nevadí. To jsou další karty, to jsou karty, nevím, nějakého vybavení, co si můžete koupit nebo získat, tak koukneme se. Zaklínat to, tak toto budou kouzla, já to zaostřím. Tak, získání, alchymie, zaklínadlo, to jsou zaklínadla, ty můžete seslat. Proti zaklínadlo, ta grafika je taky jako starší, takže je na tom vidět, že už to má pár vrásek jako ta hra, ale myslím si, že zrovna u talismanu tohle vůbec nevadí. Takže to jsou zaklínadla, tady náhoda, to je moje nejoblíbenější. Tak, další typ karet, tady jsou žlutý karty, ty vedou až semhle, to jsou předměty. Zase další zaostřím, ať si nečíte, že tam to nevidíte, oprávněně. Tak, zbroj můžete dostat, spoustu zbrojí, pak zamíchám, sekera, helma, mula. To je pomocníček už, no, to jsou nějaké věci, co se dají sehnat. Ty můžete koupit, mít štít, mít meč, spoustu věcí. Tak. A tady poslední typ karety z toho balíčku a to jsou ty jedny předměty jsou ty, které můžete najít a ty druhý musíte koupit. Takže jeden z těch balíčků je na koupení, druhý na získání, teď nevím tady je který.
ale prostě tady Poltergeist pomocník, Jisírko života, Prince, to jsou asi spíš věci, co někde najdete, to jsou takové vzácnější věci, to si nekoupíte si, že jo, sirénu. No. Spektra, hůl, lev, síla 3. Si říkám, jestli to nejsou ty setkání. To budou setkání, to můžete potkat ty karty, jo. Tam jsou nepřátelé, tam jsou předměty, pomocníci. Otočíte tu kartu toho setkání a podle toho, co tam najdete, tak tam najdete. Takže nejsou to jenom předměty a pomocníci, který můžete najít, ale jsou tam i nepřátelé. Pak tam je druhý balíček a ten druhý balíček má v sobě vlastně další ta střetnutí. Takže dva měšce zlata, ďábel, taky frajer, jo, tady panna, taky frajerka a princezna. Jo, takže prostě těch karet střetnutí tam je samozřejmě nejvíc, to je to, co tu hru oživuje, to, co potkáváte po další cesty. Vypadá mě ještě tady balíček s mincema, abyste měli na co platit ty pany a princezny. Tak, tady to je za mě to, co je téměř nejdůležitější, a to jsou kartičky postav. Jak jsem zmínil, některé postavy jsou svým zaměřením hodné, některé tak hodné nebudou. Zaměřím, zaostřím, ukážu. Tak, tady máte zvláštní schopnost. Tady máte prostor pro předměty, pro pomocníky, životy, osud, síla, vůlec, nějaký jako jeho vrozený statistiky. Na koruně moci nesmíš vražít, no to je škoda. Kněz tady je, mnich, spoustu takových druid, jako klasický generický fantasy, trpaslík, elf, ghoul, bard, vědma, čarodějnice, zlodějíček, troll, válečník, kouzelník a ropucha. Tady v té hře se může stát, že se z vás stane ropucha. V tu chvíli si tu kartu dáte přes tu svoji postavu a jste prostě ropucha. A ano, jsou tam i figurky ropuchy. Jsou tu ropuchy až pro 4 hráče, takže kdybyste našli zalíbení v rámci vaší herní skupiny v ropuchách, tak není problém. Co tu máme dál? Pokašlali a vendáme tady ty figurky. Tak, ropuchy. Jsou tu ropuchy a abyste si poznali vlastní ropuchu, tak ty ropuchy mají jiné postavce. Koukejte na ně, takový žabáci roztomilí. No, nejsou k sežrání. A tady už jsou jednotlivý figurky těch hrdinů. Tady vidíte, tady byl s tou kytarou někde ten hošánek. Tady to jsou housličky, jo, tady ta housličková lutna, to je ten bát, tady nějaký ten trolík nebo gůl. Čarodějnice, trpaslík a mnich, tady je troll. Takže vidíte, že každá z těch postav má tady vlastní figurku a jsou jako vlastně úplně fajn, jsou v pohodě, takže ty čtvrtý edice jsou absolutně srovnatelné s těma modrýma figurkama a těším se, až s těma budu hrát. To je asi čurbes tady. Počkejte, abyste nerkli, že jsem vás ošidil, tak vám ukážu ještě zcela nové rozšíření, které zatím nebylo v češtině. Je to rozšíření ledový chlad a v tom jsem žádnou díru nenašel, takže se dočkáte a použiju nožík, který jsem si naštěstí nechal poblíž. V rozšíření ledový chlad se na obzoru objeví ledová hrozba. Jsou tam nějaké nové karty dobrodružství a karty kouzel, nové úkoly a hlavně, co jsem slyšel lidi říkat, tak tam jsou nějaký nový konce, že už to nekončí jen tím útokem na tu korunu, ale ta hra dostane kule tím, že máte možnost jí zakončit i jinak. Kluci z Rexher se nechali slyšet, že by rádi v Talismanu pokračovali a vydali i další rozšíření. Ten Talisman je kompatibilní s těma rozšířeníma Black Fire, co už jsem zmínil, ale je to celkem důležitý, to je dobrý vědět. Takže to je vlastně jako třetí rozšíření, který je v češtině. Tady nějaký list s pravidlama. Nový postavy. A haló, kde jsou figurky?
Haló, kde jsou figurky? A tady. Dobrý, tak jsem se uklidnil. Tak a koukujem se na postavy. Tak. Koruna a žezlo. To asi není úplně jako postava, že jo? Ledová královna. To jsou totiž ty tři karty těch různých konců, který tady v té hře můžete potkat. Takže můžete končit epicky soubojem s ledovou královnou. Teď vařím z vody. Prostě můžete zakončit ledovou královnou, temným mágem, korunou a žezlem. Takže na studiu, až to budu představovat, tak vám řeknu, co to je a jak moc to tu hru ovlivňuje. Ale prostě tři alternativní konce. Tak z postav, tady máme nekromanta, zlobřího náčelníka, čaroděje a leprikona, ten je ošklivý, ten je právě Tom Vassel trochu v současné době. Tak, nový postavy. Samozřejmě s figurkama, doplníme k těm ostatním. A pak tam jsou prostě další karty, takže tam máte prostě představu, co se tam v tom rozšíření najde, jak vám to zvláštní hru. Představím to, řeknu z toho dojmy, chci to doma hodně hrát a tak se na to těším, opravdu hodně. Tak vím, že teď byste chtěli tu hru vidět rozloženou a v plné parádě, ale na to si budete muset počkat na to, na ty dojmy, na to představení, protože teď to jdu nastřihat, hojit to na YouTube a děj se vůle YouTube. Tak, to je pro dnešek ode mě všecko a já se těším na někdy příště. Zatím na viděnou, naslyšenou a ahoj.